adventní koncert dvou pěveckých sborů jste si mohli poslechnout v kostele svaté Kateřiny ve Štěpánkovicích. Druhá prosincová neděle se donesla v duchu koled a vánočních písní v různých jazycích. Vystoupil místní sbor Štěpánek se sbormistrní Andreou Antalovou a opavský sbor Domino pod taktovkou Ivany Kleinové. Oba dva pěvecké sbory jsou velice šikovné a myslím, že jak vidím, jak už se plní kostel, že lidé se těší na koncert. Jsem rád, že v tomto vánočním čase si lidi našli chvilku navštívit náš kostel, kde se uskuteční tento koncert. V tomto vánočním zvonu si lidi potřebují trochu psychicky odpočinout a nabrat nové síly. Naše adventní koncerty navodňují správnou vánoční atmosféru, kdy se zaplní jak plný kostel svaté Kateřiny, tak za týden se zaplní náš kulturní dům, kdy lidé přestanou myslet pouze na dárky, na zdanění dárku a úklid domácnosti a přijdou se taky pobavit. Touto cestou bych taky chtěl všem poděkovat, kteří se na těchto koncertech účastní a podílejí se vlastně na tom jak pořadatelsky, tak finančně. Během chvíle se zaplnil celý kostel. O adventní koncert tak lidé i v uspěchané době před Vánocemi projevili velký zájem. Ze Štěpánkovic Simona Janíková.